album Crash s megahity It's My Life a Say It Isn't So je opět plné tvrdého roku a krásných melodických balad. Bon Jovi totiž ani trochu nevyměkli. A jsou zde v plné síle. Bon Jovi, Crash, to prostě musíš mít. Tři jedničky, tři dvojky, jsme nejlepší. 0609 112 113, zavolej nám. 0609 112 777, zavolej mi do klubu. Jsme tu tři, zavolej tři jedničky a tři nuly. Zavolej 0609 a 6 jedniček.